Ani neměl jako bylo. No, bojový. Že mi ptal, že ptáš, to úplně, já jsem vzal, já jsem vůbec nevěděl, že jako, to se odpovídalo něco úplně jiného. Víš, co jsi psal v posledním mailu? Že může se přikrmovat tím způsobem, že tam přijedeš, rozhodíš tam řepku, nesmí být hrubý partikly. Tudíž... Ne, nesmí být žádný partikl, jenom řepka. Jenom řepka. Zbož.